Jo. Lava Viva, přátelé, kamarádi. Skyfall, Vanilla Plus. Tohle je někdo. Přes DZSA Launcher Černarus. Asi ne tak úplná vanila, ale řekněme v rámci možností. Tenhle ten server má nějakých 127 slotů, jestli se nepletu, tak nějak. A dá se říct, že je tu plno. No a jsem zvědavý, jak to tu bude vypadat. Takže doufám, že se budeme všichni hezky pěkně bavit a jdeme na to. Ajaj. Krvácí. Kanál. A má zbraň, tak to bych si ho měl podat. How is it going? Huh? How is it going, bro? I'm waiting for your stuff. Are you going to suicide yourself? Hlavně mi nesmí utéct. To by nemuselo být úplně náročný se ho zbavit. Krvácí nebo ne? Běžím na něj. Doufám, že nemá náboje. Nope. Má náboje. Zavaž. No. Cik-cak musím ze strany na stranu. Ať mě netrefí. A tady proběh ještě jeden borec. Vypadá to, že tu neubývá úplně stamina. Nějak podezřele málo. Ale ho. Ten musí být tuhej každou chvíli. Já tam na něj naběhnu, no. Jestli mě sundá, tak jsem hrozná lopata. Tamhle je. No. A co tam čeká? Hergot. Nehole. To budeš koukat, až tady na tebe vyskočím. No. Není. Ale on běží někam pryč. Jak to, že nechce umřít? On se totiž dává dohromady. On byl dobitej. A teď už se vyléčil skoro. Jo, tak to nevím, jestli mám úplně šanci, ale... On těch nábojů bude mít hodně. Ježišmarja. My jsou spolu. To jsem tomu dal. No úplně jsem to nevykoumal, no. Nevadí. Pokus číslo 2. Musím brát potaz, že je tady prostě loot plus. Takže tu je asi na každém rohu nějaký kvér. No to všechno zjistím. Cars plus. Takže by mohla být větší šance si tu i zajezdit autíčkem. Jo. Ne, policajtka, tam bych měl jako podivit se. Dálkoměr. Mrejle. No dobře. Švihák lázeňský, co? Nic, jdem na tu policajtku, než mi tam někdo vběhne. Sebere mi to tam. Benzín. Jako dal bych někomu loknout, no, co by ne. Berezino, ano. Ty, nic tu není, neblbni. No toto. Ne. What? Jo, zásobník. No, už to tu někdo prostě ubral. Jak jinak. No toto. Já tu nemůžu nikde nic objevit zajímavého. Ježišmarja, děvečko. Řadejka má dobrý. Jo, on je v tom jeden náboj, jo. Tady bouchačka asi nebude, co? V nemocnici. Moment, já jsem se zapomněl napít, ale... Co ti udělej hadry, aspoň na rukavice. Jo, tohle taky vezmu. Jo, a kdo je na mě? Dorota. Je, marmeláda, výborný. Utíkej, utíkej. Tak, pojď dovnitř. Oblekový boty, no. Ty tolik nesvítěj, když jsou taky jako děsný. Napí. To je doba. No.
Dobrý. Vyřiš ty rukavice. No. Je. Ale. Čtyřmístná věc. Tak to bych si zatočil. 1900. Nekecej. No nekecej. 2909. 1953. Tak, 5701. Tradičně. Ono tu v podstatě jako nic není, jo. Ale docela jsem se lek. A teď koukám, proč jsem to topil rukama, když mám flašku, jo. Tak, můžu tu nechat posmrkaný kapesník jako suvenýr a tyhle ty věci, které snad nebudu muset úplně využít. Vezmi toto a můj zapocený kabát. Tady takhle nechám. Tak. Vejza přivlastněná. Kdyby někdo šel okolo, může zkusit, jestli to ještě jde. No vida. Já mizím dál. Hezky. 29.09, jo. To kdyby tam měl tenhle sen, tak to asi nerozluštím to. Tak. Já už si nějakou tu bouchačku. Ergot. Tady by měly být taky nějaký domečci, jo jo, jsou. Garáž jedna, myslím, že by tam taky někdo mohl bydlet. Autobaterka, jo. Ale stamina tady nějak jako očividně nemizí. Ale bydlí tu někdo. Já tu autobaterku ještě unesu. 29.09, jo. Třeba to je taky jeho. 29.09, tak třeba nějaký jiný číslo. 19.00 si projedem. Tak šup, točíme. 19.00, ne, 2000 kousíček. Ne. To se mi teda nepovedlo úplně, ale nevadí. Nevadí. Můžu tohle vypít, viď? Rovnou si natočit novou. Dobrý, mažem. Co to je sušený jak se to jmenuje? Rajče. Juknu tady do vesničky. Baseballka, může být. No všechny ty věci jsou očividně... I když ona ta baseballka je vlastně horší asi na zombíka. Než ta mačeta. Všechny věci vypadají, že jsou jako nový, v podstatě nepoškozený, no. Normálně najít veškerý to vybavení, veškerý věci opotřebený nebo poškozený, skoro zničený a tak, no. To tady očividně nastavený není. Schválně jako to. Asi to není nic proti ničemu, no. Mně ty týpci přišli, že... Počkej, jak já si vyměním ty boty, přeci už jsem s nima kousek ušel. Mně ty týpci s těma kvérama přišli, jak kdyby ty bouchačky našli hned někde na pláži, ale ono možná ne. Možná jestli je od někaď přitáhli, jenom to bylo takový lamavý, no. Tam v tom domečku mimochodem jsem viděl bránu další. Tamhle. Myslím si, že... Servery s bejskama prostě značí to, že tam hráči hrajou rádi. Plánujou tam hrát dlouhodobě, jinak by si ji nestavili. Takže si myslím, že to je asi oblíbený server, pěkně no. Ťuky ťuk. Jo, ještě se to dá takhle hele stavit skrz ty zdi. Jinak by to kolidovalo a nešlo by to tam dát. Jo, hele tyjo. Docela pěkná stavbička. No, to by i mohlo jako být, to jo, cože? To by mohlo být asi fakt popravdě, že tu je tolik hráčů. Třeba těch 120, jako no. Tak. Jo, jo. Ale tady je taky otevřeno. Čuky, čuk. Jo. Motička. Je. A tu je mapa, jo. S šipkou kam čumím, zrovna. To je ten tábor, jo, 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 tak tam jako musím, no. Tamhle tím směrem. Určitě by tu mohlo být i něco jako autoran, ne? Nevím jak. Za chvíli jsem tam. Počkej, když vyhodím, což je Mission Zombie Convoy, což je. Když tu mapu zahodím, tak si můžu tuhle stůl otevřít, jo. No, tak to ji nepotřebuju, že jo. Zabírá místo zbytečně. No, tamhle. Domeček.
Šup, šup, ať už jsem tam. No. Snad to na mě nikdo nečíhá a že tu něco najdu aspoň, jo. Ne. Jo. Bordel vyházený od někoho. Tak to asi úplně štěstí mít nebudu. Jasně. Ne. Jakože fakt vůbec nic. Ale taška přes rameno, aspoň taková. Trošku hezčí. Ale nebo moc. Což je... No, sušenku zapomněl tady. Tak jo, no, to byla bída, ani se mi tam... Nechci skákat tady do té žumpy. Pryč odsaď. Emko. Já to doběhnu k té benzíně. To je dobře. No, tak poběžím naskrz nějak. Aha. Už jsou benzínky. Není tu žádný vozidlo, jo. Ale mosinovky, jo. Jak zní u něj hadry ještě. Dobrý, pokračujeme. Tam je takový osamocený domeček uprostřed lesa, možná, že ho i s mapou teďko nejako najdu. Dost často ho minu, jenom protože prostě je tam dobře schovaný, no. A čepice. Tak, trošku doleva takhle. No, to je ten domeček, ale vypadá to, že je opuštěný. Čistěno na zbraně. Aha. Jo. Teď se tam zazděl takhle někdo, jo. Oh, ale toho furt nemusí zachránit. Od toho, že mu tam nehrábnu oknem. To je mapa, nebo co to je? Počkej, hele, počkej. Tak. Ne jo, podle mě tam tím oknem můžeš hrábnout. Tam jsou chlorové tablety, nebo co to je? Chlorové tablety. Ale nic víc. Vypadá to, že tam není ani bedánka, je tamhle nějaký drát. To tady se teprve něco tvořit bude. A to asi brána. Když tam má ten drát, že jo? Či? Tamhle je bedánka. No jo. Ty jo, nedošáhnul bys na ní. Nope. Je to marný, no, nedošáhne. Díra ve střeše asi taky nebude, viď? OK. Kam teď? Tady je něco. Já tuším, co tam chci. Tam je taky jedna garáž v té první menší vesnici a v té druhé, ani nevím. Tak si zase, když tak zatočím. Kaž. Nic zajímavého na dálku. No. Vidíš, já si to myslel, že by tu mohl někdo být zabydlený. Tady co to je ještě? BKčko, CRko. Ani do jednoho nemám náboje, ale tak to je jedno už. To je vedlejší. Možná, že by tu někde mohly být, co? Já se nejdřív kouknu, pak si zkusím zatočit. Jo, taky si tu chtěl někdo postavit, jo? Nebo je to teprve v začátku, Ježiš. Čemu mi to asi je, tohle? No, takže furt bez náboju. 1900, šup. Nejde někdo. Tady to tak divně šustí. 19 na konci, co? To je takový... Nic. Ale co ještě takhle couvačka? By se ti nechtělo? Nechtělo, viď? Nope. Já se ti asi ani nedivím. Nepodařilo se mi ho zdolat, tenhle zámek. Ale nevadí, pofrčíme dál. Uvidíme, jestli tady něco neobjevím zajímavého. Ale... Aspoň jeden náboj do komůrky. Tak. Chci tímhle směrem asi úplně ne, člověče. Tamhle tím směrem bych radši. Ano. Za chvíli bude noc, jo. By mě zajímalo, jak dlouho potrvá. Věřím, že moc dlouho ne. To je militárka kousek ode mě tam na druhé straně. No, to asi jedno, já zběhnu sem. Ježiš. Jako pobral bych ji, ne? No, když se tu nehraje na staminu. Tak o co ne, viď? Já tu mám náboje. Do toho CRka. Kde jsem je vzal? No vidíš, jak se mi to tam hezky vyšlo všechno. Jo, tak ty chceš blinkat, jo. No, dobře, takhle to musím udělat. Tamhle potřebuju, tudy takhle. Tak.
No jo. Tábor je přede mnou. No. Naběh jsem si tady, jak kdyby mi to tu patřilo. Trošku přes rameno. Ale dej pokoj. No, zase čistěno na zbraně. Roky. Tak to tam hoď. No jo. 4 šipky. Ježiš, tam je. Cože? Tam je postaveno takhle. Taková mocná stavba. Hezký. To jako tam bych nevyskočil, myslíš, jo? Jo, zamčeno. Jasný. Jako dát si sem stán. Tak to podle mě jako jde. Akorát žádný stan nemám, to je jako jasný, jo. Ne, nechci se ti, jo. Ty jsi kus vocasa. 9, 2, 6, 5, tak 1900. To už je pokolikátý dneska. Není tam 1900. Kdo by to řekl? Kdo by to řekl? Nemůžeš sníst? Kdo tu je? Někdo dupal. To je pan domácí. No. Je tam někde doma, no. Si sundám brýličky. Jo, to je vevnitř, no. Cože? Jak to vodem tak rychle? Já myslím, že už je venku teda, jako jo. Ale to byla nějaká vnitřní branka. Já vůbec nevím, co mám dělat teďkon. On tam prostě pobíhá. Já se nemůžu pohnout, jinak mě zaslechne. Barel otevřel. Nevím, jak moc to bylo chytrý, ale asi mi nic jiného moc nezbývalo. Tohle ani netrefím, kdyby tudy vylez. Vezmi tu broknu radši do ruky zas. To už je tma skoro. To je rychlost. To je hezký tohle. Herní zprávy, když zapnu. Je tu normálně chat? On má dost pravděpodobně další brány vepředu, jo, takže kdybych chtěl zdrhnout, tak mohl zdrhnout prostě předem. Myslím si, že zádem jako to nebude dělat. Víš, proč nemám zase vidět? Můžeš nabít. Dělej, vem si to. Šup, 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 šup. Ježišmarja, takových blbostí. Nice. No. Počkej, počkej, počkej. Proč nemám vidět zatraceně ten hůd? Tak. Rokovničku teda nechám na pokoji tady. Já do blízky mám taky náboj, tohle nechci. No vidíš. Zajímalo by mě, jestli to byl pan domácí. Nabíj jednu. Ještě na mě skáče. Poskakuje mi žarozně brově teďkon. Je tam někdo.
ukaž se. Ježiši Kriste, to ne, tohle. No, to, že tam jsou vrata, neznamená, že je neprostřelím, ha? No. Bože, kde je? No, nemá je zdrhnul. Vyměň ty boty, kámo. No, kde je, kde tu pobíhá? A mě normálně brutálně laguje ta myš, já vůbec nevím proč. Si myslím, že ho bude chtít přeci lutnout toho kamaráda. No. Kde je pacholík? Ty jo. Nevím, co s ním mám dělat. Hele ho. To já ho můžu svázat, mám to udělat. Hands up, press F5, press F5 bro. Come on. Press F5. To nebylo F5. Joj. Blazičku s optičkou, tu si vezmu. To byl on bez tak, že jo, ten jeho kumpán. Ježkovi oči. O, dobrý, tak vezmu polní batoh. Claymore, to bych mohl taky vzít. Nepoškodil, no tak to zahoď. Zámek, ano. Jo, ten toho měl a má nějaký náboje do toho SKčka, nemá. Nebo měl VSDčko přímo, jo. Ježkovi zraky. Z toho sundej tohle, jinak se netrefím. Jo, tady je taky něčí domeček, jo. To jsou věci. Tohle zahoď. Vezmím lejzu tady. Změnilo se něco tamhle. Ne, jenom je vidět, že se mu krad boty. Já mám tady zásobničky, tohle mám. No, tak co, byl to tenhle ten, řekněme třetí. No, jdem ho očíhnout toho dole. Asi jo. Ty jo. Granátek, ano, na tlumič. To jsou bez tak lidský, že jo? Co?
No, on to má na to veskáčko takhle, ale VSDčko je prostě lepší, že jo, to je bez debat. Cenovky, ještě tyhle ty, vinka, no a mizím pryč. Honem pryč, honem, honem. Rozstřílel jsem to tu docela obstojně a důstojně. No, tamhle další domeček. No, vidíš. Já tam viděl hrgot z té dálky bránu. No, taky že jo. 1900. Není tam 1900. To je ale překvapení. No, mi přišlo, že slyším nějaký cupitání. Fujky, fujky. Pryč mocať. Tak, tamhle ještě garáž. Která bude s největší pravděpodobností taky obydlená. No jo. Šup, šup. No, potřebuji daleko hled. Možná loveckou bundu asi jo. Hm. Svíčka, no, to jsem si jako říkal, jestli nepřijeli autem. Buď ve třech nebo ve dvou. Auto jim tam teď někde bude hnít, no. 1990. Že by to někdo už zkoušel. Tak ještě jednou. Nic. A bojím se tady. To je tak strašně na ráně, že... Fů, radši rychle zmizím. No vida. Tak, přátelé kamarádi, myslím si, že pro dnešek to bylo všechno. Jestli se vám ta pohádka líbila, budu rád, když tam dáte palec nahoru, případně odběr. No a uvidíme se někdy příště, takže se mějte hezky a čágo, čágo, čágo.